Dávno, v kouzelné říši, žili tři mladé dívky, které byly vyslány do světa, aby našly svou cestu životem. Každá z nich nesla v srdci jiné hodnoty a byla odhodlaná objevovat krásy a tajemství života. První z dívek nesla jméno Veronika a byla tak zářící hvězdou mezi všemi. Její krása byla nejenom fyzická, ale i vnitřní. Veronika se věnovala rozvoji své osobnosti, duševnímu růstu, byla zvědavá a věnovala mnoho času svému vzdělání. Toužila pochopit hlubší smysl života a hledala harmonii ve své duši. Ačkoliv měla mnoho nabídek, pečlivě si vybírala partnery. Bohužel se však její vztahy ukazovaly jako květ krátkého rozkvětu. Druhá dívka, jménem Valerie, sice nebyla nejkrásnější, byla spíše průměrná, ale měla své pevné zásady. Valerie nechodila s kýmkoliv, měla raději dlouhodobější vztahy. Bohužel však nesnášela bolest rozchodů a občas se ztratila v temnotě osamělosti a propadávala náhodným příležitostem. Třetí byla Denisa. Sice nebyla obdařena klasickou krásou, ale užívala si život naplno. Každý den prožívala s radostí a vášní. Jednorázové příležitosti pro ní nebyl žádný problém a často je vyhledávala. Jejím jediným trápením bylo, že málo který kluk to chtěl tak jako ona. Osudy těchto tří dívek se náhodou skřížily ve věku 20 let. I když každá z nich oplývala jinou krásou, tak měly všechny stejný počet sexuálních partnerů, konkrétně 10. Každá z nich k tomu došla jinou cestou a proto je třeba říct, třiďte odpad. Vytříděný odpad je totiž cennou komoditou, se kterou je možné dále pracovat. Ne všechno je třeba také vyhodit. Záleží vždy na historii jednotlivého odpadu.